Mamo, chodź do mnie. Mamo! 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 A k czemu byś chciała dodać jeszcze tady? Mamo! Za przylepszeną $200. Pojď na stranu, že? No, já jim taky dávám $200. No, víš, já. No i jedne se trochu před 10 let, což nic nikdo dostal. A tady, ať vidíš dobře. A ne, jaká pěkná holka je teď. I'm a juicer. No a řeknu, že jsi rád, že jsi ji doprovázel do komisí. And I'm very happy to be her godfather. No a chtěla bych poprosit ten z vás, kdo má rád Vanesu, a což věřím, že určitě všichni, že tak, abyste přispěli taky Vanese něco na přilepšenou. Děkuji. Jdu tam, kurty, dej to tam. Pozor, Petro, ať nespadneš, pozor. Tak mi řekni. No, počkej, pojď to. Hej, Franto, pozor. Ať hrajou, nemusíš to být ticho. Běž tam dozadu, pozor. Terry, pojď na stranu. Ten byly peníze. Počkej, já to... Počkej, ona tam má teď babičku, ale... No na... Běž tam ke stolu, ale...